Strana 1, prázdný kruh, páté cvičení. Přečteme si zadání. Nakresli kroužky. Ale v tom kroužku vidím jedničku a Matýsek tady ukazuje na velkém pergamenu, že máme do toho kroužku dávat jednu značku. Podíváme se, jestli jsme to dobře pochopili. Tak Matýsku. Nakresli kroužky. Tak, Matýsek si vyčaroval pastelku. Aha, tyhle značky byly tři. A tady ta značka je na celém obrázku sama, jen, jenom jediná. Tahle je také jen, jenom jediná, takže jenom tu dá do kroužku. Tato značka je tam také samá a tato značka je tam také sama. Takže ano, do kroužku budeme dávat jenom ty značky, které jsou na celém obrázku úplně sami. Je tam jenom jedna taková značka. Tak jdeme na to. Vezmeme si tušku. Hlavní silnice. Je tady ještě značka hlavní silnice? Ne. Tak tato značka je na celém obrázku úplně sama, je jedna, tak tu do kroužku dáme. Dej přednost jízdě. Tady, tady. Mm -mm, tak, tak tady, ta tady sama není. Ty jsou tady dvě, takže tu do kroužku dávat nebudu. Přikázaný směr jízdy a nahoru rovně. Ty jsou tady taky dvě, takže ty taky dávat do kroužku nebudu. Stop, dej přednost jízdě. Stopka. Jed. Mm -mm, ta tady taky sama není. Hmm? Tak asi musíte hledat. Hledejte a do kroužku dávejte jenom ty, které jsou na obrázku úplně sami.